slyšela jsem miminko plakat, ano. Ano. Teďka je důležité, zabalte ho do něčeho, vemte si čisté přikrývky, ručníky. Máme ručník, přikrývky, jo, zabalte ho aspoň dvěma, teďka je důležité, aby neunikalo teplo, jo, z toho tělíčka. Jo. Takže miminko pláče, normálně reaguje, všechno je v pořádku, jo? Jo, steká se už pomalinku. Perfektní, jak já vám gratuluju, byl jste úžasný, já jsem to slyšela, všechno super. Takže teďka je důležitý hlavně miminko, aby bylo zabalený, to teplo neutíkalo, jo, tak, to je ano. Super. Maminka je taky v pořádku? Mamino, jsi v pořádku? Je šťastná. Jo, stát. Jo, tak dejte klidně miminko na bříško k mamče, ať je hlavně zabalený, maminu taky zabalte nějakou dekou, když je na zemi hezký přikryt.